kule, jo? Jo. Aha. Počkej, ale ty kule dej pryč, kdyby tady to... Ty on je to hned tady, jo? Počkej, ty vole, ty pryč! Bacha, bacha, už to une. Už běží. Tak tohle chce žír, je to dobrý. Ne, tohle jsou malý, to je malá jedna, pak musím přebít a dám tomu dolů. Ani. Ne, to trvá. Já jsem dal větší klop. To urazí ten rok toho balíčku. Ne, to není zas takhle. To malá, no. Je to jenom po domácí, jo. Mě taky. Podezřelý motivací. Pěkný. Já si to víš, jo?